neměl jsem ani pořádný laso. Jenom jsem našel tenhle ten špagát. A prudce mi taky zlomil. Mohl jsem jít dravou rybu. Je náš. Jak jste k němu přišli? No a čí by byl? Jmenuje se Arjen. Žáta krásnej kůň. Arjene, Arjene, no hodnej Arjen. A ještě je tu s náma delfín. Tamhle. A jmenuje se Filip. A tamhle někde kůňkají žáby. Ale to je krokodýl. Tomu říkáme Honzík.